připravení, tak myslím, že bychom mohli jít spodit ještě starší. Holčička, vám ještě připravím svačinky, jo? Tak počkejte tady. Tak, to bych je mohla dát na svačinku. Počkejte mi pohlídat ještě mobil. Samozřejmě flaštičky. Nevím, jaký flašky jim dám. Třeba tady ty. Vím, že se nebudu zase hádat jako minule. Ne, nebudu jim dávat vodu. Protože jdou do školky. By to nevypili. Ještě tady tu. Jahodkovou. A na talce dám vodu. Tak jahodku. Tak a ještě vemu na ty. Ty je tady to. Kolu. Tak. A teďka jak jim to poberu. Tak holčičky, vemte si to, ještě tady to máte připravený. Ježiš, já mám vlastně nahoru toho dole ty jejich, ještě ty boxíky na svačinku. Ne, oni je mají vlastně ve školce. Ježiši Maria. Tak dneska si tam vezmu čipsičky. Ježiš, já to otevřela. No to nejedno. Holky, to klidně sněste teď. Co otevřela čipsy? No, mi to tady snědlo. Text, ne, co se otevřela. Tak a teďka tady máte každá jedna. Mňam. Ale já tam se, no, Ježiši Maria, jsi v pohodě, napij se. Už je to dobrý. Ty musí být ale dobrý ty čipsy. Nejistá, proč to bude dobrý? Napij se. Dobrý. Co to děláte? Já ti říkala, ať to nejíš. No tak já jsem tě asi moc neposlouchala. No, super, já vám skočím pro batohy, jo? Dobře. Lidi, já se už vážně omlouvám, mě jsem dala zase do toho výtahu. A ta paní už asi jakože nefunguje, no. Dělejte, že je úplně v pohodě. Co jim dneska dám za tašky? No tak já nevím. Se kouknu na ty. Šmarja, ty to uklidíš. To nemám nervy teď. Teď já se omluvím, já jenom vyberu postavičku a hned se vám ozvu. Vybrala jsem tu postavičku, protože asi tam ta nebyla moc super. Bychom s ní hráli. Ježiši Maria, na ty stávej. Je zaspala? No, zaspala, no. Oblíkni se a pojď mi nějakou aktovku, jestli máš náhradní. No jasně, že mám. Ale nevím kde. Ježiš, tak nějakou najdi. No já ani nevím, jestli nějakou mám. Šuš, Maria. No, nemám, no. A kde máš do školy? No já nevím. Ježiš, no já ji mám ve škole. Ježiš, Maria, na ty. No, tak se koukně, si někdo nemá.
absolutně nevím, kde jsou ty aktovky. No takže holky asi půjdou bez batušku a hlavně ty nemáš tady aktovku. Tak já jsem si ji zapomněla ve škole. Nemáš si zapomínat, máš si ji rovnou brát. A já se to snad můžu. Jo, můžeš. Do jinej. Takže vám si potřebné věci do školy, já ti počím nějakou tašku. Dobře. Tak si to tady připrav, já ti pro ní skočím. Tak, nevím třeba tuhle. Ne, tu vlastně potřebuji do práce. Tak jdem tuhle. Tak na ty na. Proč ne tu chlupatou? No to potřebuju do práce. Ježiš. Já nevím, co si vezmu do školy za potřebný věc. No samozřejmě si vezmu mobil. Tak to penál. Mami, holky mi zase vzala ty sešity. Holky, tak proč si k ním nedojdeš sama? Tak já tam jdu, prosím tě, nechoď tam je. Ale my dneska máme vlastně ten den bez těch věcí. No tak máš aspoň ten penál. Vem si sluchátka a vem si ty tvé brýle. Proč sluchátka, mami, já nechci sluchátka. A vem si peníze, kdyby si něco chtěla koupit. Jo. Oni si s sebou vzít rovnou psa? Ne, nechci, mami. Chceš? Ne, nechci, mami, jdu do školy. A jo, sorry. A kam jdeš? Já jdu do školy. Máš na nás počkat, nemyslíš? No jakože mám, no a jakože tak počkej. Ale mě za chvilku zvoní ty 7 a je 5 hodin 60. 5:50. 5:50. Že to nemůžu. Naši lidi, já jsem se dala do toho výtahu. V tom výtahu takže občas jakože tak večer se mi to úplně seká. Když tak večer, tak jsem to vždycky takhle udělá. No tak já ji zkusím nějak upravit, no. Jsem jí vyndala a stalo se zase toto, tak budeme to muset nějak nechat, aby se to stalo nějak tohle. No musíme to nějak vydržet, no. No stává se, no. Tak já to jdu ještě zkusit, koukejte, jak to dělám. To vždycky, když udělám takhle a takhle, takže posouvám, potom se zavřu, chvilku se s tím dělám, potom to zase otevřu. Tak. No a furt je to takovýhle, no. Tak lidičky, tak... Ale zatím se zase tahle to trochu žije už. Tak. Tak, máme to nějak hotový. Tak holky, myslím, že by už mohli jít. Vyšli a zase se dostala, bohužel, no. Tak si kouknu si, že mezi tím... No tak už jsou tam dokonce 3. Tak se jdeme kouknout po další. No tak já vám musím říct, že dneska vás bude hlídat teta, tak teta, babička. Hledat babičku. Tak jsem tady. No, dobrý, no. Tak pojďte. Jo, ona si tady nechala mobil. A tašku do práce. No to je jedno. Tak dej mi zatím
do školky teda, pardon. Tak, já se vám ozvu, až tam budem. Lidi, omlouvám se, ale nastaly se z toho takhle i paní učitelky, no. Takže vypadá, že bychom měli vybrat i nový paní učitelky. A už je maminka, ale už nežila ani babička. Takže na paní učitelka. A třeba druhá paní učitelka. No, doufám, že to nevadí. Tak já jsem vyndám dětičky. Děti si jdou hrát a no, omlouvám se, že jste teďka nějak klikám. Tak, no, děti si jdou hrát, ale zjistili jsme, že dneska měli mít aktovky a tak. A mají tady ještě aktovky z minula. Takže proto je celý a všechny hledali. Takže máme tady všechny aktovky a oni si je jdou rozebrat. Tady to byla Amí. Tady to byla Matě. Tady to byla Anička a tady to byla. A kluci nemají aktovky, protože mají doma a oni je tady minule neměli. No, takže teďka jdeme. No, prostě jdeme dál. Děti, čas na spaní. Ježiš, proč máme dneska tady tu posílenou učitelku? Tady tu fakt nechci mít, to je fakt hrozná. Nejradši bych jí zmlátila. Je úplně nepříjemná, že jo, ségra? Jo, nechci mít tady. Co si tady šuškáte, holky? Nic. Tak, přesouvejte se do postýlek. Co jdou domů před spaním, tak tady počkají a můžu se ještě chvíli hrát. Já jim jdu přečíst třeba něco. Nebo tak nějak. Tak běž. Tak, děti. Já jsem vám přišla něco třeba přečíst. A kde máte knížky? Já vás tam zavedu. Tak pojď. Kam jí zase vedeš? Já nikam. Ta paní učitelka je fakt otravná. No, to jakože není moc hodná. To se musí říct. Ale za to, když takhle nebude moc hodná, tak ty děti takhle naučí hodně. No to je jedno, ale já tady tu paní učitelku nemám ráda. Dej mi tu knížku. Tady. Tak, byla jednou jedna. Ostatní dětičky usnuly a dva kluci už odešli domů. No a já myslím, že teďka si můžeme dělat úplně cokoliv. No ale za chvilku už se musí zbouzet. No musí, no. A co si tam u mě šuškali? Já nevím. To je dobře. No dobrý den, pro koho si jdete? No já se jdu pro dvě holky pro Amálu a Emu. Dobře. To budete Amálku a Emičku. Amálko, Emičko, stávajte, máte tady sestřičku. Já. Tak. Já vás ještě doprovodit nemusíte. Holčičky si jenom jdou pro věcičky. Tak vy už si odvedete jinak. Můžu se jenom zeptat, jsou hodný? No, úplně jsou jako... Vůbec nejsou slyšet jako myšky. Vůbec, jakože občas trochu zazlobí. Občas zazlobí ta Emička. Ale jinak jsou úplně superový. Dobře. Holky, aktovky. My máme tady ty dvě. Tak.
vemte si své plišáčky. Já tady mám svoji aktovku, ještě knížka, tak. Můj byl tenhle a tenhle byl můj. Super, holky. No máte flaštičky a svačenky. No ty máme ještě u paní učitelky. Paní učitelka, my tady máme ještě flaštičky a boxíky. Tak ty máte tady, viď? My jsme měli kocičky. Ty kočičky a lahvičky jsou vaše. Tak. Boxíčky si vemte do ruky. Tak. No, tak my jdeme domů. Vyrazili ze školky no a teď už zbývá jenom se rozloučit a další bude part 2. Tak si můžete určitě těšit, dejte si like, odběr a zvoneček, ať vám žádný další video neuteče. Tak ahoj!